Tak, zdravím potenciální zákazníky o Mio Hamra H3, který je upravený, trošku zvednutý v pískové barvě. Je to matná písková, taková spíš volnerapácky nastříkaná. Původní ta barva byla černá. Auto je na větších kolech, jsou to XDčka, tyhle liťáky vychází nový kolem 70 000. Kupoval jsem na ně nedávno pneumatiky BF Goodrich Allterrainy druhé generace, cena 35 000. A momentálně, já se omlouvám, že takhle mluvím, já nejsem profesionál, tak budu postupně nějak vykládat a pak se budeme pravděpodobně asi i vracet a vlozit dovnitř, vlozit ven, dovnitř a takhle. Za to mě asi moje přítelkyně, která mě natáčí, zabije, ale jdeme na to. Auto v době, kdy se prodávalo, tak je v plné výbavě. Jsou tam kožené sedačky z hověziny, vyhřívané, elektricky ovládané. Kožené sedačky vypadají relativně pěkně, jediný, co je opotřebovaný, tak je tady u řidiče část, můžeme zabrat. Není tam díra, nic, je to opravdu jenom ošoupaný, nic není děravý. Tohle je nejhorší část té sedačky. Vzadu zabereme potom budu pomaličku vykládat u toho pro probírání toho interiéru. Je to stálá 4x4 s možností uzávěrky a redukční převodovku. Uzávěrka se dá zapnout většinou, když se spíš víc stojí, pomaličku jezdí, nezapínat to určitě v plné rychlosti. Ukážeme, tady máme tlačítka, přepínání. Takže takhle stála 4x4, 4x4 s uzávěrkou a redukční 4x4 s uzávěrkou. Jednoduchý ovládání, všechno je elektronicky, žádná páčka, funguje to dokonale ještě pořád po těch téměř 20 letech. Okna jsou tonovaná, elektrická, zrcátka vyhřívaná, elektrická. Má to střešní nosič, rampu světelnou, šnorchl, nárazník proti zvěři. Zde jsem kupoval i zcela nový světla, ty staré byly zašedlý, už nešli ani rozleštit, takže investice kolem 15 000. Donedávna funkční naviják, teďka momentálně naviják reaguje, ale jsou strhaný zuby. Tady byla na vytahování volnoběžka, já jsem blbec málo zaklapl, sjel jsem zuby, když jsem vytahoval keře doma. Na autě, co je dělaný, tak tam prasklý torzní tyče originální. Sehnal jsem na to torzní tyče od australského výrobce Oldman Emu, to znamená označení OME. Jsou zesílený, používají se do offroadingových závodů, takže i zesílený. Teď už bych se nebál toho, že by to prasklo oproti těm originálům, ty nebyly už tak dobrý. Na tomhle autě byly dělaný repasy brzdových třmenů, dávaly se nový kotouče, dělali se kompletně i vzadu brzdy, aby fungovaly tak, jak mají. Dělali se před 2 lety nový ramena, nový poloosy, na předku se měnily náboje kol, včetně ložisek. Měnila se tyč řízení, ta tyč řízení jde velmi špatně sehnat, podotýkám, když byste náhodou koukali na víc hamrů, určitě si zkoušet, jestli náhodou tam není vymlácený čep, jestli můžeme pomaličku přecházet, pak z druhé strany ukážu na co si dávat na ten díl pozor. Otvírání do boku, což je asi jasný u toho hamra, nic žádný překvapivý. U toho hamra je obrovská výhoda v tom, že my si můžeme dát jakoukoliv nástavu, dělají tady jak pro myslivce na koš, pro zvěř do lesa, tak na tom dělají naviják, dělají na tom háky, kde se dá zapojit traktorová vlečka. Jo, tohle momentálně dokupovaný, pasuje to na evropský vozíky, když se za to zapojí obyčejný vozík, není potom takhle, že by šoupal jakoby zadníma světlama od silnic. Jednoduchá instalace, nasadí se, zajistí se. K tomu je ještě originál, pasuje to zase na terénní vozíky, které mají větší kola,
Když by náhodou někdo měl, tak je tady standard, tohle je o 12 cm nebo 11 něco snížení. Tohle je standardní vlastně koula, všechno bude součástí dodávky. Auto je vybavený subwoofrem od Monzonu, což je výborná značka, americká, čistý zvuk. Tady můžeme se podívat, tady máme logo to Monzona, že to opravdu je audio systém od Monzonu, má opravdu krásný zvuk. Zde, nevím, jestli jsem teďka říkal, že k tomu budou ještě originální Hammer kola, plus ještě plnohodnotná pneumatika, takže celkem dostanete ode mě 9 kol obutých, plus 2 pláště na ty XDčka, aby pasovaly těch Goodrichů první generace. Tady vlastně víceméně není co extra říkat, můžeme ukázat jenom trošičku ten podvozek, jestli můžu, já si teďka vezmu telefon a jdeme postupně ukazovat. Takže zde máme nový tyčky řízení, je to litina, takže tím, že jsou skoro 2 roky starý, tak to už má trošičku chycenou rez, ale jsou v dokonalém stavu. Prachovky nový. U těch prachovek si dávejte bacha, když to někdy budete měnit. Někdy vám pošlou nějaké takový šmejdy, který prasknou po půl roce, takže se tady nakonec to vyřešilo, že se koupily originální polosy a ne prachovky a ty došly samozřejmě s prachovkama. Ramena spodní jsou úplně nový, kupovaný, čepy měněný, horní uložení se dělalo taky. Tak, přejdeme, mrkneme se na torzní tyče. Zde, jak jde vidět, novota se nezapře, torzní tyč od Omečka. Nemusíte mít strach někde vjet na nějaký ten příkop, kde se zapře to přední kolo s silou a že by to prasklo. Co jsem neřekl, auto má hladěný výfuk od Borly. Je to jak středový díl, tak koncový díl. Část vlastně opláštění je nerezový, zbytek bych řekl asi normálně klasika ocel. K tomuhle autu bude dodaný samozřejmě ještě originální výfuk, ten jsem nevyhazoval. Jak středový, tak koncový, ještě originální výfuk pro těžší provoz, ale tohle je fakt dokonalý zvuk, pak si poslechneme. Jestli můžeme zajít dovnitř. Tak. Zde už mám připravený, aby jsme si poslechli, jak nám hraje audiosystém. Jo, ještě k tomu rádiu. Rádio je s GPS navigací, má DVDčko, má vstup na paměťovou kartu, Bluetoothčko, všechno funkční, jak má. Takže pouštím, uděláme si malý úryvek. Já mám dneska žízeň, já si dám aspoň 10 bírů. Pojď na víra, dáme si 10. Pojď na víra, dáme si 10. Pojď na víra, dáme si 10. Pojď na víra, dáme. Tak to by se měli, po 10 bych byl asi kantáre, ale poprosím přítelkyni, jestli může jít ven k výfuku, uděláme nějaký start. Já mám tady takový taháček a doufám, že nepřeskakuju. Tak, otevřeme dveře. Tak. Já teda otevřu i okýnka, takže se tady teda dýchat. Tak, Kevin, můžeš k těm výfukům, prosím? Opravdu je pěkný. Budeme si mrknout na motor, ukážu. Motor je tam
Fortek 3500, takže necelý 3,5 litr, 220 koní výkon. Auto má najetých 86 000 mil, což je nějakých 138 000 km. Za ty roky je to málo, ale i tak není to leštěnka, takže už nějakou dáň se to vzalo. Motor je pěkný, menší úniky dole jsou, ale americké auto by podle mě jenom vyjede z továrny a už má nějaký úniky. Jinak motor funguje perfektně, automatická převodovka je 4kvaltová s rychloběžkou, to znamená, že vám to zařadí jakoby 5 kvaltů pocitově. Slyšíte 5krát zařazení kvaltů, i když je to 4 kvalt. Je v tom hydroměnič položený, to znamená taková baťka s olejem, není tam spojka, nemění se spojka, je to víceméně nesmrtelný. Potom důležitý je jednou za čas kontrolovat olej v převodovce, dolívá se trošičku nadměrku, je to prostě standardní u těch aut, pak si vezmete bílej ubrousek, ťuknete, když to nedělá tečky, je tam čistý olej, funguje to perfektně, není potřeba nic řešit. Jednou za čas, potom když tam uvidíte náhodou nějaký smítka, už by bylo dobrý potom repasovat tu převodovku, nebo spíš vyměnit olej s filtrama a takový. Já si teďka jenom načtu, Evi, ty zatím ukazuj třeba kolem dokola auto, já si jenom projdu, jestli jsem něco nevynechal. Jo, tady, proč to prodávám? Prodávám to kvůli psům. Šílenost, ale před 2 rokama jsme si pořídili další 2 pejsky z útulku. Jeden se v tomhle, jako v jediném autě z 5, co máme, vždycky pozvrací. To znamená 3 psy celkem, jedete se vykoupat na řeku, otevřete zadu dveře, všichni 3 jsou od zvratek. Tak dobrý, pouklízí se to, řeknete si, zvykne si. Za ty 2 roky si ten pes nezvykl. Pokaždé, když si sedne do tohohle auta, nějak mu to vadí, jestli ten zvuk z toho výfuku, nebo prostě bych řekl možná to vysoké těžiště a prostě pak otvíráte dveře s tím, že čekáte, že všichni budou vrtlitek. Jo. Byla tam vzadu, jsem si dělal mřížku proti tomu, aby ti psi přeskakovali dopředu. Tu mřížku dám součástí taky toho vozidla. Když by náhodou měl psi, nemusí potom řešit nějakou mřížku, přidělá. Snažil jsem se udělat hezký, myslím, že k tomu relativně designový vevnitř docela pasuje. Koberečky v tom autě teďka momentálně máme gumový, kupovali se tam gumový, protože občas, když člověk jde v blatě, nechce do těch tkaných koberečků, k tomu jsou ještě koberečky tkaný originál, samozřejmě zase gumový, tkaný koberečky dodám, nic nevyhazuju, jak jsem říkal už předtím. U toho navijáku jsem nedodal, že tam, když se koupí naviják, tak se stačí jenom přehodit přehodíte káble a víceméně to funguje znovu. Jo. Ten naviják funguje, ale prostě nenavíjí. Tak, teďka se podíváme na ty nejcholotější místa v autě, což nejvíc to reziví. Tady v těchto místech, tady z téhle strany je to pěkný, když se podíváte na dveře, tady ze spodu ty dveře. Nic jsem nelakoval, nic jsem neschovával, všechno je tak, jak je, nechal jsem to rezavý, ať to jde vidět, jo. Nemaskuju. Když se podíváme z druhé strany, tam je to trošičku víc. Pořád únosný. Máme tady, toto je nejhorší část, vlastně víceméně na karoserii. Rám je klasika, když jsem toho Hamra před 3 rokama kupoval, tak jsem vybíral hlavně podle rámu. Tady tenhle rám byl nejzdravější, jo? Jakože ty Hamříky už za tu dobu něco za sebou mají a tady tenhle rám je bez děr, má nějakou tu povrchovou rez. Stačí potom v klidu doma očistit si, kdo je trošku šikovnej a nechce využívat servisy, tak očistit a to. Jediné, co jsem nestihl za tu dobu dokoupit, tak jsem chtěl i listový pera, ty jsou pořád originální, chtěl jsem taky od Omečka. Celkově to potom má dobrý dojem. Ty listový pera jsou dobrý, ale taky už mají tu povrchovou rez na sobě. Tlumiče furt v pohodě, žádný tlumiče netečou, už taky jako chytají turzinku, ale netečou. Chtěl jsem se podívat do velkého techničáku, hodně lidí, když jsem prodával Jeepa, tak zajímalo, kolik to utáhne. Tady tohle auto je možné připojit nějakých 2043 kg vozík náklad. Celková souprava by neměla ale přesáhnout nějakých 4697 kg.
já si myslím, že jsem k tomu autu řekl relativně všechno. Dotazy zodpovím. A když tak, kdyby někdo chtěl ještě nějaký víc fotky, ať si napíše, co přesně konkrétně chce vyfotit a bude. Jinak můžeme se ještě mrknout. K tomu autu jsem už nedostal žádnou servisní knížku. Je to dovoz z Ameriky. Vzalo to přes Afghánistán, kde vlastně z pozůstatek zůstaly arabské štítky na motoru. Já jsem nezapomněl ukázat, že ukázal nebyl prostě v arabštině štítky. V autu je taková knížečka, je tam jak manuál, tak garanční servis a taková brožura vlastně. Toť vše. Já se s váma loučím a těším se, že mýho Hamříka bude zase někdo mazlit dál. Mějte se, čau.